Milí přátelé, všichni obyvatelé severních Čech a především obyvatelé Ústeckého kraje, všechny vás rád zdravím upřímně s prosbou, abychom se na uplynulý rok zadívali s porozuměním a na dny nastávajícího nového roku, abychom se podívali s optimismem a radostně a s očekáváními. Když se zamýšlíme nad rokem uplynulým, nemůžeme asi všichni říci, že se nám podařily veliké věci. I když před Pánem Bohem malé věci mohou mít jiný význam. Velké věci se, dejme tomu, každému nepodaří. Ale neměli bychom přehlédnout to, že se nám mohly podařit drobnosti, věci malé, které na první pohled nemají až tak veliký význam pro jiné lidi, ale pro nás určitě, že totiž se sami přesvědčíme, že jsme něco dobrého mohli vykonat, že jsme u něčeho dobrého mohli asistovat, že tedy uplynulý rok jsme neprožili nadarmo a zbytečně. A podobným způsobem podívejme se i do roku příštího, když se jednou novináři ptali dnes už blahoslavené matky Terezy, co by se mělo změnit na světě, tak ona velmi moudře a i s takovým lehkým humorem odpověděla, určitě by se něco mělo změnit. Měli bychom se změnit my, tedy vy a já, k lepšímu. Tedy při výhledu do budoucího nového roku bych rád vás povzbudil v tom, abychom chtěli být my sami lepšími lidmi. Abychom my sami si zamilovali ty právě drobnosti každodenního života, ve kterých můžeme úsměvem, podáním ruky, dobrým slovem, tedy křesťanskými hodnoty obohatit svět, lidi, kteří v tomto světě žijí, a nakonec potěšit i sami sebe.